Pane Rulíku, vy jste před mistrovstvím světa byl dotázán, jaké jsou cíle pro šampionát a říkal jste, že si je necháte pro sebe. Je ten cíl teď splněn? Takhle vůbec bych to jako nebral. Já si myslím, že každý tým, který tady startoval, tak samozřejmě Británie a asi Polsko šli s tím, aby se zachránili, jo, řeknu úplně na rovinu. Ale myslím si, že ostatních z těch vlastně 16 týmů, tak těch 14 100% myslelo na dostat se do čtvrtfinále, do playoff, takže my taky samozřejmě. A hodně vyrovnaný to mistrovství, opravdu musím říct, že rozhodovali drobnosti a samozřejmě náš cíl byl jako podat co nejlepší výkon, jako udělat co nejlepší výsledek. Podali jste ho očividně ano, protože se vám na krku houpe zlatá medaile. No, někdy se to tak jako sejde. Tým, chtěl jste hlavně od týmu srdce, chtěl jste bojovnost, chtěl jste, aby ten tým fungoval jako jeden organismus. Vám ano. Se to povedlo? Ano. Myslím si, že to je klíč k tomu, aby se uspělo, protože když jsem sledoval třeba loňské mistrovství, kde Lotyši a Němci uhráli, Němci stříbro, Lotyši bronz, a přesně tohle to zdobilo, tak jsem byl přesvědčený o tom, že i naše cesta musí být podobná. A samozřejmě se k tomu přidala i hokejovost, protože jsme tam měli v tom týmu i velmi dobrý hokejový hráč, jako, který prostě mají neskutečné umění. A to si myslím, že s tím srdcem a s tou obětavostí a s tou soudržností, která v tom týmu byla, tak se to spojilo v takový jako jednoduchý celek a došlo to až k tomu, že jsme vlastně neprohráli na mistrovství světa. Mám takový pocit. Máte pocit základní času. Jak kouč prožívá takový zápas, jaký jste vy prožili dnes po včerejší přestřelce, dnes dlouho bez brank? No tak to jsem věděl, že tak bude, protože když jeden zápas takhle utrhneme, nebo kdokoliv, tak on ten poslední kluček je vždycky nejtěžší. A samozřejmě Švýcaři do toho dali taky úplně všechno, taky mají kvalitu na tom týmu, takže opravdu vůbec nejednoduchý zápas, ale myslím si, že golman byl skvělý, že prostě nás podržel neskutečně, že neudělal tam prostě jeden zbytečný pohyb navíc, měl to úplně připravený prostě po mentální stránce, to se zvládlo úplně bravurně a tomu stůlu víc a víc pomáhalo a když se nám podařilo, vlastně dvě třetiny byly 0-0, byla to taková taktická bitva, když bych tak řekl. Nebyly tam nějaké vyložené šance ani na jedné druhé straně a vlastně rozhodla standardní situace po boji, kdy prosadila Pastrňák a potom už to bylo o vůli a o taky ohromné obětování a všichni věděli, o co jde a opravdu jsme to posledních 10 minut nebo 9 minut jsme stáli na 3 formace a věřili jsme tomu, že ty to uhrají a to se nakonec jako potvrdilo, takže druhý gol do prázdna. Myslím si, jestli tak banu na úplně nádherný. Ještě se zeptám, jste jako hlavní kouč u týmu národního první sezonu, nenasadil jste si tu laťku trošku hodně vysoko? Tak, já bych tady si už další sezonu nebyl, že? Kdyby třeba se to nepovedlo, to myslím, takže ono to je těžké. Po 14 rokoch zlato pred Českom. Veríte, že po tej ďalšej dekáde to môže byť pre ďalšia zlatá generácia, že namotivuje to ešte viac ten český hokej malé deti? Když vidím ten obrovský zájem tý veřejnosti, když vidím tu návštěvnost, tak si myslím, že opravdu český hokej musí začít pracovat na neskutečné obrátky, aby zase byla šance vychovat generace, které budou úspěšné, tak jak to tady bylo kdysi. Ale jestli teď to bude, to nedokážu prostě říct, protože je to o práci a opravdu. Myslím si, když jsem to takhle jako vnímal, tak si myslím, že každý, kdo má možnost pracovat pro ten český hokej, tak pro něj to, jako jestli to cítí tak jako já, tak já to cítím jako obrovskou motivaci do té práce. Tak je těžké z pohledu tlaku být trenérem na domácím šampionátě? No, já to řeknu asi takhle, já jsem po Brně jsem vypnul internet, dodržel jsem to do dnešní doby, do dneška, já jsem si nepřečetl jiný článek a doporučil jsem to i klukům, takže jsem se úplně jakoby vymezil jakoby tomu tlaku, v podstatě na mě žádný tlak nebyl a dneska jsem dopoledne, jsem měl nějaký rozbrusení, tak jsem mluvil s Jáchymem Kondylíkem, bylo to strašně zajímavý, protože on teď, když přišli ti kluci
David Pastrňák, Pavel Zacha a Martin Nečas, tak on vypadl jakoby z té základní sestavy. A on mi řekl, že si vygooglil dneska, nebo včera večer, potom po těch Švédech, ty články, co se o nás psali. A že říkal, že neskutečný, jaký příběh se napsal a jak prostě vůbec nikdo tomu nevěřil a jakým způsobem prostě ty lidi, kteří si jakoby rádo by tomu rozumí, tak jakým způsobem prostě do nás šli. Já jenom říkám, co mi řekl on a mě to jako prostě zase jakoby namotivovalo, nevím, jak to mám říct, a jeho taky. Takže prostě byla to cesta a myslím si, že vždycky to je o takový té cestě. Trenér, jako to vyzerá v šatni, budete ťahat z mladiny? Ne. Já už jsem starý. Na tahání s mladými. Ať si to, že oni si dohráli, to je prostě jejich výsledek. Hráči vyhrávají, trenéři prohrávají, takže já se to striktně, tohle to striktně dodržuji a je to prostě jejich vítězství, těch kluků, těch hráčů, kteří byli na tom ledě a kteří to tam odehráli, protože opravdu může být trenér jakýkoliv a pokud nejsou ty hráči, pokud nemají ten charakter, pokud nemají to srdce, pokud nemají tu víru a tu odhodlanost, tak s tím prostě to prostě nevychází potom, takže to je hlavně o těch hráčích. Jak bude vypadat oslava v vašem podání? Jedno pivo a dost teda od toho? Tak to mám docela rád, musím říct, že jako si dám třeba asi víc piv než jedno. Jako abstinent nejsem, teda to musím říct na rovinu a mám rád plzeňský pivo, teda musím říct, jestli to můžu říct teda. No a vůbec ne, český pivo. A tak to si dám, ale pokusím se to nějak udržet v nějakých, v takový střídmý rovině, když bych to tak řekl.